podívat se mnou na to, jak dělám nejlepší recept smaženého kapra, vánoční recept, bez kostí, perfektně dochucené. Takže i pro děti, který si můžete udělat i vy jako vánoční recept. Řízečky trošku jinak z tohohle krasavce. Vám teď ukážu, jak budu dělat vynikající kapří řízečky, který i vaše děti budou milovat a budete si je dělat nejen na Vánoce. Jak máme takhle kapra, tak si z něho udělám takový, dal by se říct, kapří hranolky. Je potřeba ostrý nůž. A teďka vlastně všechny kosti, krom těch žeberních, ty samozřejmě přeřizávat nebudu. A pak jsou zde Y-ka, kostičky malý, které se vám vždycky zapíchnou do krku, anebo vám tam prostě zavazí, nebo vás píchnou. Tak teďka udělám všechno pro to, aby tam jste nenašli ani jednu. Rybu začneme nařezávat po půl centimetru a vždycky musíte slyšet, jak křupnou ty kostičky. Šup. A každý třetí řez odříznu. Takže teď jsem cítil, jak křuply, odříznu. Křuply, odříznu. To nám způsobí, že tam nebude ani jedna kostička. Budou kostičky, tady už nejsou, už jsou jenom tady, v té horní partii. Takže už nám stačí nařezávat jenom to maso. Žeberní kosti tam nechávám, tohle maso bude krásně v celku, ale tady potřebuji opět Y-ka odřezat. Tady si to nařežu už. A mám takhle krásný filetek rozbouraný na maličký podkovy, který se strašně dobře propečou a jsou úplně bez kostí. Připraveného kapříka pořádně osolíme. Jak říkám, hlavně pořádně. Radši víc než mín. Promícháme. Tak. A ještě jednou promícháme. Do misky dáme asi 3 lžíce mouky. Dáme jednu pořádnou lžíci sušené papriky. Jednu pořádnou lžíci kukuřičného škrobu. Jednu pořádnou lžíci sušeného česneku, nebo 1,5. Jednu lžíci pořádnou kmínu drcenýho, 1,5. A trochu pepře. Protože jsem zjistil, že nemám sušený zázvor, musím nastrouhat syrový. Zázvor je důležitý pro zmírnění té rybiny. Opravdu to funguje, řekl bych takový 2 lžičky. Promícháme. Jako živá. Teďka toho kapříka vezmu, ty veškeré hranolky nahážu do té mísy,
Vzal jsem si trošku menší, ale snad to zvládnu. A obalíme to v naší připravené mouce. Dáme bokem. Obalíme i zbytek. Vrátíme a pořádně protřepeme, proštěrcháme. Ubalíme kapříka ve vajíčku, dvě vajíčka například. Dávám tam sojovou pomáčku, dvě lžíce a jednu štamprdlu vymačkaného citronu. Asi tak. Vajíčko s omáčkou a citronem promícháme. Dáme jednu větší špetku soli ještě a promícháme. Vezmeme strouhanku, přidáme strouhanku. Můžete i kukuřičné vločky. Tak, paráda, super. Vypadá to zhruba takhle. Ten fór je v tom vlastně, že tu rybu budeme mít nějak ochucenou. Nebude tam znít jenom ta rybina, kterou hodně lidí nejí jenom kvůli tomu, že je tam cítit. Ale dokonce to bude mít nějakou chuť bylinek a všeho koření. Možná ani nebudete vědět, že je to kapr. Dáme pořádně rozpálit olej, vyzkoušíme v pořádku, necháme smažit do zlatova do křupavu. Můžeš vyzkoušet na? Kde je? No řízeče. Aha, s rybou? Rybí, no. Dobrý. A teď můžeme společně ochutnat tady tuhletu výbornou věc. Výborný křupavý kapřík bez kostí. Vynikající, nemusíte mít strach, že tam jsou kosti. Žeberní kosti se vám určitě do krku nezapíchnou. Chřupavý, výborný kapřík. Doporučuju tenhle recept. Udělejte si ho s bramborovým salátem na Vánoce. Neuděláte žádnou chybu. Dejte si s tím trochu víc práce, bude to mnohem lepší než klasický obalovaný kapr v trojobalu. Udělejte si to s bramborovým salátem. Celý příběh je na mém kanálu Rybaření vaření, takže pokud chcete, videa se vám líbí, neváhejte dát odběr nebo palec nahoru. Dále vás chci pozvat do mé skupiny na Facebooku Rybaření vaření, kde budu dávat svá videa, kde i vy můžete inspirovat rybáře i kuchaře. Přeji krásné prožití vánočních svátků a šťastný nový rok všem a čau!